Přeji vám pěkné dobré ráno. Jsem rád, že můžeme i dnes se věnovat náročným textům a že jste nalezli odvahu do toho vstupovat, soustředit se, přemýšlet se mnou. Věnovali jsme se doposud takovým dlouhým pasážím, jako byla 12. kapitola, 15., 16. kapitola. Dneska se budeme věnovat kratičkým úsekům, které také bude spojovat sociální téma v tom zákoníku. Přemýšlel jsem nad jednou otázkou, která tady zazněla, a na kterou jsem asi ještě ne zcela dostatečně odpověděl, a to je otázka, jestli vůbec ty texty, které máme před sebou, někdy byly realizovány, a v té otázce je samozřejmě přítomno, jestli je vůbec lze uskutečňovat, jestli to není jenom jakási teorie. Já jsem na to odpovídal, že jsou ty texty podobné tomu, co čteme v kázání nahoře, a že vlastně ty otázky tím pádem známe, nebo tuto otázku, tento problém známe z Nového zákona. My jsme nastaveni tak, a to je ovoce zákonnictví, že chápeme zákon jako podnět k vlastní činnosti. Takže my si přečteme text, který považujeme za závažný a vnímáme ho jako instrukci, podle které máme jednat. Rozumíte? Subjektem toho jednání jsme my sami. Setkáváme se ovšem na stránkách Starého zákona s texty, které tímto způsobem nelze uskutečňovat. Už jsme o tom včera mluvili a deuteronomistický zákoník je tento text, který nelze tím zákonickým způsobem uskutečňovat. Není to tedy předloha, které se lze zmocnit a svou silou ji realizovat. Rozumíte? To je naznačeno v tom zákoníku tím, že je formulován oznamovacím, nikoli rozkazovacím způsobem. Kdyby bylo záměrem, abychom to dělali, pak nám to bude řečeno imperativem. Ale tady není záměr, abychom to dělali. Rozumíte? Tady je konstatováno, co se děje v okamžiku, kdy jedná Hospodin. Takže po nás se nechce ten zákoník realizovat. Po nás se chce žít s Hospodinem a tohle to je výsledek. Takže to má ještě svůj rub, toto konstatování. Jo? My se totiž tohle to pochopíme, ale pak se podíváme na svůj život a zjistíme, že to o nás neplatí. A to nás zpětně zase vede k úvahám, jestli náhodou to nemáme začít sami dělat. Rozumíte? Ten text má ale tento cíl. Ten nás chce, když to řeknu velmi zjednodušeně nebo banálně, chce srazit naše náboženské sebevědomí. Tváří tvář tomuto textu my o sobě, a tohle platí i o kázání nahoře, my o sobě máme zjistit skutečnost, která není lichotivá. My o sobě máme zjistit, že v tomto selháváme, že se nás to v podstatě netýká. Jo, to máme zjistit, tomu se nemáme bránit. Zákonnictví je nebezpečné v tom, že nepřipouští tuto možnost selhávání, protože aktivuje tu lidskou snahu to udělat a zahlušit tam ty myšlenky vlastní neschopnosti. Rozumíte mi? Jenže ty je dobré slyšet a připouštět si je, protože ty mohou být velmi dobrým zdrojem našich modliteb. Pokud já o sobě zjišťuji, že na něco nemám, pak mám možnost, a možná se to ode mě očekává, říct toho, vyznat to na sebe Hospodinu, už vím, co mám na sebe Hospodinu vyznávat. Už vím, oč mám prosit, nebo kde bych potřeboval, aby mě Hospodin odpustil.
A už vím, v čem konkrétně potřebuju posilu, to znamená pomoc. Rozumíte? To je záměr těchto textů. Konfrontovat nás s vlastní nedostatečností a nepřímo nás tak přimět k tomu, abychom se nesoustředili na vlastní náboženskou aktivitu, ale abychom se soustředili na tu komunikaci s Hospodinem, na Hospodina samotného, abychom intenzivně s tím Hospodinem žili. Jo, takže se toho nebojte, když vás to nebojíme. Jo, já se do toho společenství posluchačů samozřejmě řadím také. Nebojíme se toho, že nás to zahambuje, že nám to ukazuje něco, co bychom o sobě radši nevěděli. Jo, je to velmi zdravé, tohleto zjištění. Jo, zjištění, že se nás to vlastně netýká, ale že bychom chtěli, aby se nás to týkalo. Tak je to srozumitelné. Možná, že mě napadne ještě pokračování přes den, takže pak budu třeba zítra ještě se tomu věnovat. Zatím nic teď. Vezmu jednu jedinou otázku, která mi byla položena včera ústně i písemně a kterou považuji za velmi závažnou a souvisí s tím, co jsem teď povídal. A s tím samozřejmě, o čem jsme včera tady přemýšleli. Je to otázka, která má hluboce jaksi existenciální základ. Je to úzkostná otázka, která nás nutně napadne. Několikrát byla vzpomenuta situace skupin lidí, kteří prohráli svoji budoucnost proto, že nevěděli, podle jakého měřítka jsou posuzováni. Služebník, který nejedná jako král, to je ten, který neodpustil, že jo, a nemilosrdný služebník. Lidé, kteří nepomáhají potřebným. Družičky, které nejsou tam, kde mají být. Kdo nese odpovědnost za to, že nevědí, jaké je měřítko jejich posuzování? Je to měřítko dáno, tedy známo? Je dostupné i nám? Víme, co rozhoduje o naší budoucnosti. Cítíte, jo, bolestivost těch otázek? Protože se nás to týká, to jsou naše otázky, že jo? Když bych teď podlehl pokušení říct, že to měřítko známo je a že si ho můžeme vystudovat z písma, pak vlastně vás navádím na tu cestu, proti které jsem před chvilinkou vystoupil. To znamená, dostaneme instrukci a mechanicky budeme uplatňovat a tím v sobě budeme podporovat jistotu, že teď je to s námi dobré. A v této jistotě už nebudeme mít žádnou potřebu na sebe vyznávat svou vlastní nespolehlivost a o cokoliv Hospodina žádat, protože na to stačíme. Tím pádem i naše modlitby se stanou formální a za chvilinku přestanou. Neboli ani my to neznáme. My na tom nejsme líp, než byly ty družičky třeba, nebo ten služebník. To znamená, my nevíme to kritérium, to ví Pán. On to kritérium zná. Jo, to je jistota, která z těch textů plyne. Ale přesto nějaké řešení je. Na začátku toho našeho setkávání jsme se věnovali podobenství o boháči a Lazarovi. To podobenství je bezútěšné, nebo bylo by bezútěšné, kdyby se ten rozhovor odehrával jenom mezi tím boháčem a Abrahamem a nikdo se o něm nedozvěděl, ale ono přináší jakousi útěchu v tom, že Ježíš ten rozhovor zprostředkuje nám a výsledkem toho rozhovoru je upozornění na Mojžíše a proroky. Mají Mojžíše a proroky a tě poslouchají, takže to je to řešení, myslím. Poslouchat, naslouchat těm textům, pečlivě se soustředit na to, co ten Bůh vlastně chce, uvažovat o tom, uvědomí vlastní nedostatečnosti a s modlitbou, protože aby nám něco docvaklo, to znamená, abychom něco pochopili, tak potřebujeme, aby se jaksi Duch Svatý zmocnil našeho uvažování. Nemůžeme na to být sami. A když to necháme na Duchu, tak On si nás připraví. Rozumíte, je to v Jeho rukou. Jsme v Jeho rukou. Není to v našich rukou. A díky Bohu za to, že jsme se vším všudy v Jeho rukou.
v rukou Boha, který je milostivý, který to s námi myslí dobře, jo, který chce, abychom tu budoucnost měli. Nejsme v rukou nevyzpytatelného Boha, který si jednou vzpomene a udělá to a podruhé vzpomene a udělá něco jiného. Rozumíte? Je potřeba tedy spoléhat na to, že ten Bůh, v jehož rukou jsme, je milosrdný. A že s námi skutečně nejedná, jak je doloženo na mnoha příkladech, podle toho, jak bychom zasloužili, neboli že praktikuje odpuštění. A jaký je tedy smysl těch příběhů zpátky, které znám, které jsme si četli a z nichž vyplývají tyto otázky? Stejný, jako bylo to naše uvažování o tom deuteronomním kodexu. To znamená, smysl těch textů je znejistit nás. Rozumíte? Vztah s Bohem se od běžného náboženství liší v tom, že náboženství dává člověku jistoty. Vztah s Bohem nikoliv. Tam je tou jistotou jenom ten vztah, jo? Neboli jenom ten Bůh. Rozumíte mi, je to velice, nevím, jestli to říkám úplně přesně, možná se k tomu ještě později vrátíme. Náboženství nám dává jistoty, které spočívají na naší aktivitě, které spočívají na našich zvycích, na naší představivosti a ve kterých v podstatě toho Pána Boha moc nepotřebujeme, protože si všechno dokážeme třeba vyčíst z Bible. Jo, nebo na všechno se dokážeme zeptat vševědoucích lidí. Ale tak to ve vztahu s Pánem Bohem nefunguje. Tam tyhle ty pseudojistoty jsou cíleně narušovány proto, aby nás to víc připoutalo k Hospodinu, abychom si víc uvědomili svou absolutní závislost na něm, tedy to, že se bez něj neobejdeme. Ta jistota je jenom on, nic jiného. Žádný text, žádná představa. Takže my nepotřebujeme, pokud tohleto víme, víme, jakému Bohu věříme a víme, že jsme v jeho rukou, tak jiné instrukce a jiné jistoty nepotřebujeme v podstatě. Kdo nese zodpovědnost za to, že nevědí, jaké měřítko je jejich posuzování? Patrně oni sami. Ale jaksi já to nemůžu říct, proto jsem tam použil to slovo patrně, protože nejsem v roli soudce a nesmím se pasovat do role soudce jejich. To měřítko, já jestli je dáno to měřítko, to nevím, ale vím, že ho zná ten soudce, který podle toho měřítka bude soudit. Pokud bychom ho chtěli vědět pro náš život, tak je asi jediná možnost se ho na to ptát. Jo? V tom podobenství o ovcích a kozlech jsou lidi rozděleny na dvě kategorie a ani jedna z těch kategorií neví, že to, podle čeho byly rozděleni, je právě to měřítko. Ani ti, kteří tomu odpovídali, ani ti, kteří tomu neodpovídali. Rozumíte? Víme, co rozhoduje o naší budoucnosti, tak to víme. Poměrně přesně, je to Hospodin. Ta otázka by měla spíš znít, kdo rozhoduje o naší budoucnosti. Ne naše činy, ale on. Jeho rozhodnutí, jeho názor. Naše činy tam určitou roli hrají, ale ten jeho názor je rozhodující. Tak. Chápu vážnost této otázky jako impuls právě k tomu vlastnímu hledání, k vlastním modlitbám třeba. Ale některé otázky, a to je zrovna tato otázka, je jedna z nich, jak říká Elie Wiesel, jsou důležitější než odpovědi. Ta odpověď tu otázku může jenom utlumit, ale samotná ta otázka je důležitější, protože něco k něčemu inspiruje, k něčemu vede, někam posouvá. Rozumíte, ta odpověď to může zabít, tohleto posouvání. Takže děkuju za takovou otázku. No a teď se podíváme na
perikopu, která se jmenuje Otrok na útěku. Je to text 16. a 17. verše 23. kapitoly 5. knihy Mojžíšovy. Bude to vlastně pokračování té perikopy o propouštění otroka, kterou jsme četli včera a která byla napsána v 15. kapitole 5. knihy Mojžíšovy. Teď tedy jde o text 23. kapitoly, 16. 17. verš a perikopu s názvem Otrok na útěku. Doslovný překlad máte v té knížce, je tam dokonce i v jakési struktuře a já právě na tu strukturu chci navázat, tak přečtu ten doslovný překlad. Nevydáváš otroka jeho pánu, který byl vysvobozen pro tebe od svého pána, s tebou bydlí ve tvém nitru, v místě, které vyvolil, v jedné z tvých bran, když je mu dobře. Neutiskuješ jej. Jsou tam dva aktéři, otrok, který utekl, a Hospodinův vyznavač jako adresát, k němuž ten otrok utekl, nebo cíl, k němuž ten otrok utekl. Co dělá Hospodinův vyznavač? Máte řečeno na počátku té perikopy slovesem nevydáváš otroka a na konci té perikopy neutiskuješ jej. Všechno, co je mezi tím, se týká toho otroka. Tady vás chci upozornit na jednu věc, která při výkladu písma hraje určitou roli, a to je grafická podoba zprávy, kterou máme před sebou. My jsme zvyklí číst Bibli tak, že zkoumáme obsah toho sdělení, úplně spontánně, takhle čteme jakoukoliv knížku. Ale u Bible je potřeba hledat tu zvěst i ve formě, jakou to sdělení je řečeno. Všímat si třeba, kdo tam mluví, co ten, kdo mluví, dělá, kdy to dělá a jak to dělá, jak se to jednání potom rozvíjí. Na to už jsme několikrát narazili, ale tady je ta grafická podoba, tady ta grafická podoba naznačuje, že na počátku a na konci je to vyznavačovo jednání a že ten otrok je vlastně obklopen tím, co dělá vyznavač, že ten vyznavač je jeho útočiště, to znamená, on je v tom vyznavači schován, on je obklopen vyznavačem ze předu a ze zadu. Rozumíte? On utekl od svého otrokáře k vyznavači jako do svého útočiště a ten vyznavač ho chrání, jako by byl jeho útočiště. Tohle to vypovídá grafická struktura nebo grafická podoba toho sdělení. Takže i z té grafické podoby my se něco dozvíme. Dozvíme se, kým je pro otroka na útěku Hospodinův vyznavač. Kým je pro člověka, který je v nesnázích, Hospodinův vyznavač. Je jeho útočištěm. Opět je tam řečeno, že ten vyznavač to dělá přirozeně, není mu to nařizováno a vypovídá to o jeho charakteristice. Uprchlého otroka on nevydává jeho otrokáři. Čímž svým způsobem překračuje tehdejší zvykové právo. Protože uprchlý otrok je majetek toho otrokáře, že jo? A majetek je třeba vrátit majiteli. To je právo. Ostatně, když budete číst počátek 22. kapitoly, tak tam se bude mluvit o zvířeti, které uteklo svému majiteli, anebo majitel ho vyhnal a vyznavač ho vrací nazpátek, protože to je jeho majetek. A otrok je na stejné úrovni jako to zvíře, takže by měl být taky vrácen podle zvykového práva. A tady vyznavač tím, že ho nevrací, že ho nevydává a neutiskuje, jedná proti tomu zvykovému právu. Ten jeho soucit, to milosrdenství, je tady nadřazeno
spravedlnosti, tehdejšímu pojetí spravedlnosti. Ale nerozvíjí se to, jenom prostě je potřeba si to uvědomit a upozornit na to, že člověk je důležitější než zákon. Zákon je zde pro člověka, aby mu pomáhal, a ne člověk pro zákon, aby se mu podřizoval. Jak víme, že člověk je důležitější než zákon? Z prosté úvahy, kterou jako křesťané můžeme formulovat takto. Ježíš se za něj, to znamená za člověka, nikoliv za zákon, obětoval. Za něj zaplatil. Člověk pro něj má tu nejvyšší hodnotu. Ne proto, aby naplnil zákon, ale proto, aby zachránil člověka. Jo? Nikdy se nám to nesmí překlopit, že budeme zákon považovat za důležitější než je člověk. A tohleto v té perikopě je vlastně nepřímo naznačeno. My už jsme v té předchozí perikopě o propouštění otroka registrovali, že Hospodinův vyznavač je zralý člověk, který respektuje rozhodnutí otroka. V té předchozí perikopě to bylo rozhodnutí, ve kterém se otrok rozhodl neopustit svého pána a zůstat s ním. A vyznavač to respektuje. Tady respektuje rozhodnutí otroka opět přimknout se k tomu vyznavači a zůstat s ním. Respektuje a nebrání mu v tom. Neposílá ho pryč. V tomto duchu je potřeba také číst ilustraci, kterou má tato perikopa v Novém zákoně. V Novém zákoně je příběh o uprchlém otrokovi, který utekl k Hospodinovu vyznavači, že jo? A Hospodinův vyznavač udělal to, že napsal dopis a poslal uprchlého otroka zpátky. Ten Hospodinův vyznavač se jmenoval apoštol Pavel. A uprchlý otrok se jmenoval Onesimos. A otrokář, jemuž byl psán dopis, se jmenoval Filemon. A dopis se jmenuje Filemonovi. Na první pohled to vypadá, že ten Pavel, který je velmi vzdělaný žid, vykladač starého zákona, že jo, jedná proti smyslu, proti intenci této perikopy. V tom listě, který píše, je ale apel na bratrské zacházení s otrokem jako se souvěrcem. Takže on ho posílá k Hospodinovu vyznavači. A toho vyznavače upozorňuje na to, že je potřeba s tím otrokem jednat jako s bratrem. Pavel se tedy pokouší zajistit otrokovi azyl u jeho bratra a zajistit mu bratrské zacházení, které by měl u něj. A to je v intenci té perikopy. Pavlův čin totiž má širší rozměr společenský. Pavel žije v době, kdy se začíná velmi intenzivně rozšiřovat křesťanství a společnost, ve které to křesťanství se rozšiřuje, si s ním neví rady. Neví, co od něj očekávat. Jo? Nastupující křesťanství má jiné hodnoty a společnost, která, ve které to křesťanství se rozvíjí, není na tyto hodnoty zvyklá a bojí se jich. Pavel tím, že otroka, který utekl, vrátí naspátek s doporučujícím listem, který má mu zajistit slušné zacházení nebo bratrské zacházení, dává najevo, že křesťanství nepřichází revolučně měnit zaběhlé pořádky. Jo, on tím listem a tímto gestem chrání ostatní křesťany, aby jeho
jednání, Pavlovo jednání, nevyvolalo hněv té společnosti, který by se proměnil v pronásledování křesťanů. To znamená, v pronásledování lidí, kteří nesouhlasí s otroctvím a chtějí to otroctví vymítit, jo, z hlediska tehdejší společnosti. Pavel tím listem dává najevo, ne, my nepřicházíme měnit společnost nějakým revolučním způsobem, to znamená, nepřicházíme iniciovat revoluci. Chceme v té společnosti žít jakoby spořádaně a pokojně. Rozumíte? Takže Pavel dobře rozumí intenci toho, té perikopy, akorát v tom svém gestu musí zohledňovat ještě další následky, které by to jeho rozhodnutí mohlo mít. Takže je to rozhodnutí velmi moudré. Jdeme na další perikopu. 23. kapitola, 20. až 21. verš je perikopa, která se jmenuje Půjčka bez úroku. Opět je to text, který navazuje na perikopu o půjčce, kterou jsme četli v 15. kapitole 5. knihy Mojžíšovi. Text této perikopy Půjčka bez úroku zní v doslovném překladu takto. Nepůjčuješ na úrok svému bratru lichvu stříbra, lichvu jídla, lichvu žádného slova, které se půjčuje na úrok. Cizinci půjčuješ na úrok, svému bratru nepůjčuješ na úrok. Aby ti žehnal Hospodin tvůj Bůh při každém úkolu tvé ruky na zemi, kam přicházíš ji obsadit. Motivové slovo nebo stěžejní sdělení této perikopy je konstatování, že vyznavač nepůjčuje na úrok. To se tam opakuje celkem třikrát. A konstatuje se, že prostě vyznavač, a to už jsme si řekli, mnohokrát tady je na to znova upozorněno, nevyužívá nouzi svého bližního k vlastnímu obohacení. Jo? To je konstatováno prostě. Ten, kdo je Hospodinu vyznavač, nezneužívá nouzi svého bližního. To znamená, nejde mu o vlastní obohacení. Pokud nepůjčuje na úrok, pak to zase znamená, že je srozuměn s tím, že dojde k nějaké ztrátě u něj. Tady ale není ta ztráta tak výrazná, jako v té perikopě, kde se půjčka odpouští. Že jo, tam je ta ztráta výraznější. Na úrok může půjčovat cizinci. To jsme v těch perikopách dosud neslyšeli. Jo, bratr má privilegia. Bratr znamená souvěrec, to znamená člověk, který je také Hospodinu vyznavač, to znamená, který je ve stejné kategorii jako ten věřitel. Cizinec je někdo jiný. Jo, k němu takové ohledy mít nemusí. Opět se tady říká, že takové jednání, jako je nepůjčování na úrok, uvolňuje Hospodinovo požehnání. My můžeme to doplnit tím, co známe z těch předchozích perikop, že tam je zase uzavřený kruh, který začíná Hospodinovým požehnáním. Díky tomu může ten vyznavač půjčovat bez úroku, protože má dostatek od Hospodina. A díky tomu, že půjčuje bez úroku, zase uvolňuje Hospodinovo požehnání, takže se to od Hospodinova požehnání vrací zpátky k Hospodinovu požehnání. A tady je zmíněna pouze ta druhá část. Já tu perikopu nezmiňuji z nějakého zvláštního důvodu, protože ty principy, které jsme v ní mohli zaslechnout, už známe, ale chci jenom na ní upozornit z toho důvodu, že se tady opakují ty motivy. Jo, v tom zákoníku cyklicky se tyhle ty důrazy opakují a tím se dává najevo, že jsou důležité. Jo, že pro tu komunitu je důležité, aby
je věděla a aby dokázala prostě s nima počítat. Že ta sociální rozměr toho zákoníku je velmi silný prostě. Tak, jdeme na další perikopu. A to je poslední perikopa v té 23. kapitole, verše 25-26, která se jmenuje Vinice a obilí bližního. Doslovný překlad tohoto kratičkého textu zase zní takto. Protože přicházíš do vinice svého přítele a jíš hrozny podle potřeby své duše, by se řeklo, a do své nádoby nedáváš. Protože přicházíš do nepožatého obilí svého přítele a trháš klasy svou rukou, ale srpem nemáváš nad nepožatým stojícím obilím svého přítele. Takhle se konstatuje dvojí nejednání Hospodinova vyznavače. Jsou to dvě sdělení, které vlastně popisují paralelně jeden typ chování, a sice chování Hospodinova vyznavače v cizím prostoru, nebo jeho zacházení s cizím majetkem. Konstatuje se, že on si na poli, kterému nepatří a na kterém na kterém roste obilí, může vzít víno a může vzít část toho obilí. Tato perikopu zmiňuji proto, že doposud jsme četli, že vyznavač investuje, jo, že pořád ztrácí, že je to on, kdo pomáhá někomu, a tady se ukazuje, že i on sám má právo na něco si vzít. On si může vzít z vinice svého přítele hrozny, může si vzít z pole svého přítele, si může utrhnout rukou klasy, ale nemůže, respektive nedělá to, že by si ty klasy požal srpem a nedělá to, že by si víno nabral do nádob. Vypadá to, jako kdyby si bral paběrky jenom. Nemá právo, a on ví, že to nedělá, nemá právo prostě přiživovat se nebo krást, řeknu to tvrději, z majetku svého bližního. Takhle to není přesně. Hospodinu vyznavač ví, kde jsou jeho meze, ví, kde má hranice, ví, co si může dovolit, a zcela spontánně, přirozeně, automaticky nebere víc, než momentálně potřebuje. Tato perikopa popisuje, že Hospodinu vyznavač si je vědom hranic, které má, a ty nepřekračuje. Ta poslední věta této pasáže, srpem nemáváš nad nepožatým obilím svého přítele, je zvláštní. Kdyby se chtělo říct jenom to, že si neklekneš a nepožneš srpem to obilí, tak by se použilo v hebrejštině jiné slovo. Oni mají slovo, kterým lze vyjádřit pokosení obilí. Ale tady není takové slovo použito. Tady je skutečně použito slovo, které naznačuje, že on tam stojí, má v ruce srp a tím srpem nad tím obilím takhle mává. Ne, že ho kosí. A to je náboženské gesto. Včera jsem naznačoval, že existuje jakási oběť mávání, nebo sem a tam podávání, vzpomínáte na to? A tam je právě použito stejné sloveso, mávat. A tady je řečeno, že Hospodinův vyznavač
kromě toho pragmatického sdělení, že si nebere víc obilí, než může, to má ještě náboženský rozměr. Hospodinův vyznavač nepraktikuje žádné pohanské, to znamená neizraelské, kenánské obřady na poli svého bratra. Nebo to řeknu ještě ostřeji, nepokouší se náboženskými prostředky ovlivňovat úrodu svého bratra, ať pozitivně nebo negativně. Ne, že to nesmí dělat, on to nedělá, ani ho to nenápadne to dělat. Patrně to tenkrát bylo běžné, jo, že se prostě snažili buď to náboženským obřadem tu úrodu zvýšit, anebo když to byl nepřítel, tak mu tu úrodu nějak poškodit. Tohle to vyznavač prostě nedělá. Tady zase chci jenom upozornit na to, že ta instrukce má dvojí rozměr. Jdeme na další perikopu, to je už ve 24. kapitole. Bude to 6. verš ve 24. kapitole, perikopa se bude jmenovat Mlýnské kameny. Pořád sledujeme zatím ty perikopy, v nichž je určitý sociální rozměr té výpovědi, jo? Protože je tam ještě mnoho dalších perikop s dalšími instrukcemi, ale abychom se jaksi nerozptilovali, tak napřed probereme tyto perikopy se sociálním rozměrem. Mlýnské kameny. Kratičká věta. Nezabaví mlýnské kameny a vůz, protože duši on zabavující. Takhle zní doslovný překlad. Text je formulován překvapivě ve třetí osobě. To znamená o někom. Není to o tom vyznavači. Jo, ten posluchač, kterým je Hospodinu vyznavač, se dozvídá, že se něco v jeho okolí neděje. Není po něm požadováno, aby tomu zabraňoval, je pouze informován, že v jeho okolí se takovéto věci nedějí. Někdo nezabavuje mlýnské kameny ani vůz. Mlýnské kameny a vůz jsou patrně prostředky, které slouží k přežití toho jedince nebo jeho rodiny. Tato věta sděluje, že v komunitě Hospodinových vyznavačů se neděje tato věc, že by docházelo k zabavování prostředků, které slouží k zajištění živobytí. Je absolutně vyloučeno, aby v komunitě Hospodinových vyznavačů kdokoliv narušoval právo kohokoliv jiného zajistit si své živobytí. Jo, to je celkem pochopitelné, tohleto. Ale text má ještě jeden rozměr, který, myslím, v tom ekumenickém překladu není patrný. V ekumenickém překladu máte větu, neboť takový člověk jakoby zabavil sám život. A v původním textu je zase ta duše. Tady je totiž řečeno, že kdyby někdo zabavil mlýnské kameny a vůz, pak by zabavil duši. To znamená, ohrozil by duši. To znamená, ohrozil by jeho vnitřek, vnitřní podstatu. Nějak by ho narušil. Ale ta věta je, když se podíváte do té knížky, tak zjistíte tam několik alternativ, několik možností překladu. Ta věta je postavena tak, že ji nelze přeložit zcela jednoznačně. Jo? Má několik významů, ale vždycky prostě je tam, principem je vždycky to, že se v Hospodinově lidu tato skutečnost neděje. Ve stejném duchu je potom formulována i následující perikopa, která se jmenuje Únos. Je to 7. verš 24. kapitoly, hned následující věta. Tomáši. Skutečně,
Tak ano, otázka zněla, jestli je tam skutečně vůz, anebo jestli je to označení dvou typů mlýnských kamenů. Jo? Tak je tam skutečně termín vůz a je pravděpodobné, že se ten termín používal jako přeneseně pro ten kámen, který běhá na tom. Jo? V přeneseném smyslu. Ale je tam vůz, takže my musíme počítat i s možností, že jde o vůz. Tak a teď k té další perikopě únos. Ta zní takto. Protože se objevuje muž, který krade duši svého bratra ze synu Izraele a hrubě zachází v něm a prodá jej a umře onen zloděj a odstraní zlo ze svého nitra. To je perikopa, která už nemá tak zřetelný sociální rozměr, ale má velmi zřetelný rozměr teologický. Mluví se o únosu, ale nikoliv o únosu v tom fyzickém slova smyslu, ale jakési subtilnější poloze, o ohrožení duše, o ukradnutí duše. Skutečnost, která v našem pragmatickém světě je téměř nepochopitelná. Jo? Že by někomu šlo ukrást duši. Samozřejmě můžeme se s tím vypořádat opět pragmatickým způsobem, že řekneme, duše znamená celý člověk, celé tělo a že jde vlastně o krádež celého člověka. Není to vyloučeno. Ale ponechme tam i ten subtilnější rozměr, že je možnost někomu ukrást duši. A myslím si, že bychom, kdybychom se nad tím zamysleli, že bychom nemuseli tak dlouho přemýšlet, abychom ze svého okolí nalezli příklady lidí, kterým někdo ukradl duši. Třeba tím, že jim vymyl mozek. Nábožensky nebo ekonomicky, když je zapojil třeba do nějaké hry, že jo, do nějaké finanční hry, ve které jim slíbili velké zisky, ten člověk tomu propad a přišel třeba o duši. Takže je to něco, co vlastně je sice na první pohled neobvyklé, ale je to známé z našeho prostředí. Hospodinově lidu, nebo v božím lidu, a to je úplné novum, se může objevit kas. Jo? To znamená, může se tam objevit člověk, který krade duši. To není výpověď o společnosti obecně, ale o něčem, co se děje v Hospodinově lidu. Tato perikopa říká, že to může být, to znamená, že ten boží lid není jenom čistý a svatý, že se tam můžou dít i takové věci a že ten člověk tu duši může ukradnout, ale ta perikopa říká jednu věc, která je velmi tvrdá a na první pohled to není zcela zřetelné, co to znamená. Ona končí větou a umře onen zloděj, a odstraní zlo ze svého nitra. Tam je použito sloveso, které doslova znamená je mrtvý onen zloděj. A ty pak jdeš a odstraní zlo ze svého nitra. Konstatuje se, že člověk, který ukradne duši, umře. Ale ne tak, že by ho někdo popravil. On tím, že tu duši ukradne, umře. Rozumíte? On sice fyzicky žije, ale tím, co spáchal, se stal mrtvým. A ta komunita ho jenom jako mrtvého odstraní, i když on fyzicky žije. Znáte tenhle ten princip z Nového zákona? Určitě. Ale známe ho tam obráceně formulovaný v epištole Římanům. Když jsme ještě byli mrtví ve vinách a hříších, Kristus se za nás obětoval a pak jsme ožili. Existuje smrt, která nemá s biologickou smrtí nic společného. Člověk může být mrtvý, i přesto, že biologicky žije a vůbec o tom nemusí vědět. A tady je řečeno, a naopak,
zbožný člověk, to znamená součást komunity Božího lidu, se může stát mrtvým, aniž o tom bude vědět. Určitým skutkem, kterým se zmrtví úplně a vyřadí. Tohle to je princip, který se v tom zákoníku objevuje velmi často a někde končí větou, že ho ta komunita ukamenuje. Když udělá něco, čím sám sebe usmrtí, tak ho ta komunita ukamenuje. Jo, až to budete číst někdy, tak si toho všimněte. To ukamenování není poprava. Rozumíte? Protože to ukamenování je pouze veřejná demonstrace toho, že ten člověk je mrtvý. Jo? Oni ho nezbavují života, oni jenom demonstrují, že je to mrtvá postava, která je mimořádně nebezpečná té komunitě, která je z duchovního hlediska té komunitě nebezpečná, a tak ta komunita se postará o to jeho odstranění. Ale z duchovního hlediska vlastně odstraňuje už mrtvou část. Tak. Má se za to, že tento text, který máme před sebou a který je vlastně citací z knihy Smlouvy, to znamená z 21. kapitoly 2. knihy Mojžíšovy, že tento text je pozadím, na základě kterého bylo formulováno 8. přikázání desatera. Nekradeš. Původně znamenalo nekradeš člověka, nebo nevykrádáš člověka. Jo? Nikoli předměty, ale člověka. Ale to říkám jenom na okraj, protože my se teď nezabýváme výkladem toho 8. přikázání. No a můžeme se podívat na další perikopu, a to je ve 24. kapitole perikopa s názvem Zástava. 24, 10 až 13 je text, který budeme číst, a název té perikopy, kterou budeme sledovat, se jmenuje Zástava. Opět je to téma, se kterým jsme se setkali, a sice v té 15. kapitole, týká se půjčky. Protože půjčuješ svému příteli jakoukoliv půjčku, nepřicházíš k jeho domu, abys vymáhal zástavu jeho. Stojíš vně a muž, jemuž půjčuješ, vyvede k tobě zástavu ven. Pokud je onen muž ponížený, neležíš s jeho zástavou. Vrácením vrátíš mu zástavu, jakmile přijde slunce a on leží ve svém plášti a žehná tobě, a pro tebe je spravedlnost před Bohem, před Hospodinem Bohem tvým. To je vlastně dodatek k té perikopě o půjčce, jo, ve kterém se mluví o tom, že Hospodinu vyznavač půjčuje podle potřeb toho ohroženého člověka, a tady se k tomu dodává, že při té půjčce může být nějaká zástava a že ten vyznavač, jak se ten vyznavač chová k té zástavě nebo vůbec k celému tomu procesu předávání nebo stanovení zástavy. Konstatuje se, že Hospodinu vyznavač s člověkem, který se dostal do nouze, jedná velmi ohleduplně a citlivě, že jeho ponížení nenásobí, nezvyšuje. Naopak, pokud je ten člověk ponížen, tak mu tu zástavu vrací, aby měl vůbec třeba možnost se vyspat nebo přespat. Protože jedinou věcí, kterou chudý člověk mohl zastavit, byl jeho plášť, který mu sloužil v noci jako deka. Takže Hospodinu vyznavač nesmí nechat, ale zase to neříkám přesně, nenechává bratra v nouzi dopadnout na dno. Jo? Neobere ho o všechno. Opět se to nenařizuje, opět se to
konstatuje. Tak, podíváme se ještě na další perikopu. Jo, promiňte, ještě než se podíváme, tak jenom dořeknu jednu skutečnost, která je na závěr této perikopy zástava. Opět je tam položen důraz na to, že jedná-li Hospodinův vyznavač se svými bližními ohleduplně, uvolňuje tím Hospodinovo požehnání. Jo, tam je řečeno. Jakmile mu necháš ten plášť, on večer bude žehnat Hospodinu. Jo? Ne. Žehná tobě a pro tebe je spravedlnost před Hospodinem tvým Bohem. Takže z jeho úst na tebe bude namířeno požehnání a ty se stáváš spravedlivým. To je tam mnohokrát, všimli jste si, že je tam mnohokrát opakováno, jak je to Hospodinovo požehnání vázáno na sociální chování toho vyznavače. Ne, na jeho soucitnost nebo ohleduplnost. Tak, další perikopa je mzda chudého. To je hned následující. Je tam stejný princip, který jsme si teď říkali, ale napřed si tu perikopu přečteme. A to bude poslední věc, kterou si dneska řekneme před přestávkou. Nepoškozuješ námezdného dělníka, pokořeného a ubožáka z bratří svých, nebo od bezdomovce svého, který je ve tvé zemi ve tvých branách. V jeho den dáváš mu jeho mzdu a nepřijde nad něj slunce, neboť pokořený je on a k němu on nese svou duši a nevolá nad tebou k Hospodinu a je v tobě hřích. Je doslovný překlad. Překlad v ekumenické Bibli je trošku méně kostrbatý. Nebudeš utiskovat nádeníka schudlého a potřebného ze svých bratří ani ze svých hostí, kteří žijí ve tvé zemi, ve tvých branách, dáš mu jeho mzdu ještě téhož dne, než nad ním zapadne slunce, neboť je schudlý a svým životem na ní závisí, aby nevolal proti tobě k Hospodinu a aby na tobě nebyl hřích. Opět je tedy tady položen důraz na zmírňování nouze člověka, který potřebuje ohleduplné zacházení, na snižování prostě té bídy na únosnou míru a na to, aby ten vyznavač prostě byl garantem té sociální spravedlnosti. Opět je tam vlastně položen důraz na to, že Hospodinův vyznavač není soustředěn na svůj zisk, ale na to, aby se jeho bližnímu vedlo dobře, aby ho nic jakoby neutiskovalo. A konstatuje se tady jedna zvláštní skutečnost, že v okamžiku, kdy Hospodinu vyznavač se svým bratrem v nouzi zachází ohleduplně, jedná podle práva, to znamená vyplácí mu mzdu tak, jak je třeba, zabraňuje tomu svému bratrovi, aby se domáhal spravedlnosti u Hospodina a nebo u slunce. Tento motiv jsme tam ještě nezaregistrovali. Ten motiv naznačuje, že se ten ubohý člověk, který je v nouzi, může dostat do takového zoufalství, že se začne obracet o pomoc k božstvům, ke kterým se v izraelské komunitě nikdo obracet o pomoc nesmí. A slunce bylo v Kenánu, to znamená v tom prostředí, ve kterém Izraelci žili, hlavní uctívané božstvo. Takže
tím, že k němu není Hospodinu vyznavač, nebo tím, kdyby k němu nebyl Hospodinu vyznavač ohleduplný, může ho začít ohrožovat nábožensky. Se tady v této perikopě říká. Nejenom ekonomicky, ale i nábožensky. A samozřejmě, když on se začne domáhat svých práv u Hospodina, pak na tom vyznavači bude hřích, ale s tímto jevem už jsme se setkali, takže ten tady nemusíme otevírat. Tam je formulace, která je zase zarážející, protože je tam řečeno, že on, to znamená ten ponížený bratr, nese svou duši, napřed jí nese k tomu vyznavači, aby se domohl práva, pak ji může nést ke slunci. Předává jakoby svou duši slunci, což je nepatřičné samozřejmě.